Ahoj, vítám vás u našeho nového dílu našeho podcastu Nutrisoudou přátel se Šárkou Knížkovou. A s Davidem Erbanem. A vy si možná říkáte, je to pták, je to letadlo? Ne, je to nový díl Nutrisoudou přátel v novém studiu. Ano, tímto bychom chtěli nemotivovat vás všechny, kteří nás jenom posloucháte na Spotify a nechcete se koukat na to, jak moc jsme hezký, tak dneska jsme ultra hezký v ultra hezkým studiu, takže jestli někdy, tak rozhodně si puste i zub dnes, protože jsme v novém kabátku tady, znovu a věříme, že teďka to bude opravdu ten upgrade, na který jste všichni čekali. Právě, protože si myslíme, že i lidé na Spotify teďka uslyší vlastně, že ten zvuk je najednou takový čistý, takový jako lepší a je to protože... Ale jako ještě jsme to neslyšeli, minule jsme to říkali taky. A pak dali jim se, hele, je to downgrade, ale jakoby good nás jako vidět, že to máte radost. Takže doufám, že tentokrát to fakt vyjde a bude se vám to líbit. Jo, já věřím tomu, že to bude úplně lahodit našim úškám a hlavně vašim úškám. Přesně tak. A mě furt tíká to oko prostě. Šárka, protože je obrovský vedro. Ne, já jsem nadšená z toho, já jsem z toho tak strašně nadšená, že mi z toho oko tíká. Takže až jednou Šárka bude mít svatbu, tak prostě bude mít jakoby fotky, kde prostě jedno oko je shaderem. Nevadí. Ale teda pokud se bude radostně vdávat, že jo? Pokud ne, tak jí oko tíká. Já rozhodně jsem momentálně mám myšlenky na vdávání jako od rána do večera, takže... Tak děkujeme za kulturní vložku tady. Jo, v pořádku, od toho jsem tady. Jaké bude dnešní téma, Davide? Dneska bude pitný režim, což jsme si vybrali tohle téma z důvodu, Šárko. Že je léto. Není jenom léto, je prostě vedro jako debil. Já jsem přijela do Prahy prostě a reálně tam byla všude teplota, do které já chodím do sauny. Já chodím do takový té biosauny, kde je třeba 45 stupňů Celsia, protože já si tam jako sednu a já tam můžu sedět dlouho. A já si tam prostě film, zahřeju se mi nohy, jo, teď jako když tam chodím, mám to zadáču, že jo, takže pak jako by mám domů zahřátý nohy, ještě si dám sprchu a super. Ale včera vylezu prostě z toho busu a tady totální biosauna prostě všude. takže 80 stupňů pro tebe jakoby, to není vončo. Tam je teplo, že jo? To je jenom takový jako tip. Já jsem byl v sauně teďka 2 dny nazpátek, kde právě bylo nějaké jako přes 80 stupňů. A pak, když jsem vlastně vyšel, jako, já jsem si sprchal a vyšel jsem ven, tak vlastně mi nebylo takový vedro. Že to bylo takže jako doporučuješ lidem chodit do sauny teďka. To je výborný nápad. Jakoby hydratujte se, ale sauna je jinak jako vlastně velmi zdravá, takže jenom takové jako zjištění. A důvod, proč my jsme si vybrali pitný režim. Je to, že je léto. Je to, že je léto. Ale i z důvodu, že já jsem si myslel, že ta kauza jako pominula a že vlastně už to jako spousta lidí ví, že to tak jako není. Ale čas od času se ke mně někdo dostane, kdo říká, hele, ale ten pitný režim je fakt tak důležitý, protože v nich vlastně se zakořenilo taková jako jedna věta nebo několik vět jednoho plastického nejmenovaného chirurga, který se vlastně v DVTV nechal slyšet, že pití vody je jenom biznis, že pijeme moc, že nám to může až ublížit a že vlastně srnky taky neběhají z pytle lahví s vodou. Já to miluju tyhle ty argumenty, jakože kámo prostě dělej prsa a nemluv do pitného režimu. Právě, takže a člověk by řekl, hele, už jsme se k tomu vyjádřili jako mnohokrát, už je to jako dobrý, ale stále se nikdo najde, kdo vlastně si říká, hele, pít nebudu, protože mi to spíš ubližuje. Tak my si dneska řekneme, proč vlastně pít, kolik pít, jaký jsou benefity, jaký jsou negativa, na co si dává pozor a tom, co všechno si dneska probereme od A do Z, ať to víte jednou provždy. Já bych možná začala trošku, jako uděláme bububu. A pojďme možná začít s tím, jaký jsou příznaky dehydratace nebo důsledky té dehydratace. Příznaky nechám být, to je jasný, jako máme řízení, motá se nám hlava a tak, to probereme třeba později. Ale důsledky té dehydratace spousta lidí si řekne jako, no tak přesně jako budu mít žízeň, že tak houby zle. Kdyby to bylo jenom o tom, je to relativně v pohodě. To, co spousta lidí si ještě z toho vyvodí, je to jako, tak my budeme mít asi smutný ledviny. Jakože jo, budete mít smutný ledviny, protože ty ledviny chtějí udržovat jako stálý objem vlastně té vody v těle, což znamená, že vy, když nepřijímáte tekutiny, tak ty ledviny musí o to víc jako přefiltrovávat pořád dokola a dokola tu moč nebo prostě ty odpadní látky. A vy jim prostě přiděláváte práci a věřím, že v tuhletu chvíli všichni, co nás poslouchají, jsou prostě mladý, krásný a to tělo jim toho strašně moc odpustí. Ale ledviny jsou jeden z orgánů, který prostě s věkem
selhává a pracuje čím dál míň. A jasně, že až vám bude 90, tak vaše ledviny nebudou pracovat na 100%, ale je otázka, jestli až jako budou mít půlku nožiček nahoře a budou pracovat na 50%, jestli to bude ve vašich 60 nebo ve vašich 90. A tím, že my ty ledviny budeme prostě zatěžovat, tak si můžeme to, nechci říct jako přímo selhávání, ale prostě můžeme si nějaké ty trable s ledvinami nějakým způsobem přibližovat o větší pravděpodobnosti třeba ledvinných kamenů a tak dále nemluvě. To je jedna věc. Druhá věc je ale třeba ta, že u sportovců tak hrozí mnohem vyšší riziko zranění, protože jsou nepozorní. A co se třeba zkoumalo, tak u tenistů, protože u tenistů je třeba velká pravděpodobnost dehydratace na kurtu, tak když jsou dehydratovaní, tak mají mnohem delší reakční časy. A snižuje se nám ta pozornost, cítíme se unavený, což i pro lidi, kteří třeba odpoledne mají takový to jako, jsem úplně hotovej. Zamysleli jste se někdy nad tím, kolik jste toho za ten den vypili a že třeba jedna sklenička nebyla dost a na té únavě se ta dehydratace projevuje úplně brutálně. A třeba zase, když zabrousím k těm sportovcům, což si spousta sportovců neuvědomuje, je to, že ta dehydratace vám může zvýšit tepovku o víc než 10 tepů za minutu. Je to zase tím, že to tělo chce udržovat jako stálej a nějaký objem prostě v tom těle a tak dále. A to, co protéká tím srdíčkem a prostě to srdíčko musí být rychlejc najednou a jakože 10 tepů za minutu. To je jako, velký rozdíl. To je to, co dělá mezi jako takovým náročnějším tréninkem, to tak z ní dělá laktátový peklo. Že prostě jako, je to masakr. Rozhodně. A přesně, když bychom i mluvili o tom, že třeba teďka nás posloucháte a jste vlastně mladý a krásný, tak pokud chcete zůstat mladý a krásný nadále, tak vlastně já, když jsem řešil nějakým způsobem skincare a je to tady. Čekali jsme na to celou dobu. A pak jsem řešil, jako, že OK, jako, chci se starat o svou pleť, nějakým způsobem, co mám dělat, tak v každém tom videu bylo, hele, jasně, používej jako SPF, používej nějaký hydratační krém, cleanser a tak dále. To video není jako skincare nutně, ale vždycky tam bylo zmíněno, hele, ale co se vlastně jako ukazuje, a já vlastně, když jsem třeba dělal na svém YouTube kanále vlastně i video o pitném režimu, tak jsem fakt jako si ty studie hledal a fakt jako dostatečný pitný režim pro naší pleť je extrémně důležitý. Takže vy vlastně, pokud chcete jako mít fakt tu hezkou pleť a jde vám o to, tak dostatečně se vlastně pít celoživotně bude extrémně jako důležitý. A u žen tak ještě co vlastně přesně zvýšený riziko ledvinových kamenů, a to je obou, ale zároveň třeba se nám může extrémně snížit riziko infekce močových cest. Pokud vlastně s tím někdo má problém a velmi často s tím má problém, tak právě ten dostatečný pitný režim je jedna ze skládačky, co může vlastně jakoby na pomoc snížit to riziko. Takže to je hrozně důležitý. Já si tady dovolím historku o té skincare. Povídej. David je, prosím vás, mimo to, že to je výborný nutriční terapeut, tak to je úplně jako skincare specialista. Jo? To jsem nezažila tohle. Je to podle mě před 2 lety, jsme jeli z Brna a prostě tak jako jedem a David říká, hele, a co používáš jako za skincare? A já, co je to skincare? Prostě knížková v 25. Okay. A já jsem to nikdy jako neřešila. Prostě a David, no čím si myješ v obličeji? A já mejdlem, jako čím bych si ho myla. Říkám, tak můžeš mi dát nějaký tipy prostě? A David se tak jako dramaticky nadech a byl jako normálně by asi ženy měly poučovat muže, ale dobrá, tedy já ti to povím. A normálně celou cestu z Brna do Prahy jsem měla přednášku o skincare, takže bych chtěla říct, že teďka mám dokonce 2 krémy. 1 denní, 1 noční a mám čistící gelík. A dokonce ho i občas použiju. A vlastně se nebojím kupovat si drahý krém, protože mám 1 zhruba na 1,5 roku, takže mě to vlastně, když se to jako rozpočítá, tak to není vůbec takový drámo a namažu se všude. Super. Mně napadlo téma a schválně nám napište do komentářů, pokud vás to zajímalo, že my bychom mohli rozebrat vlastně vliv stravy na pleť a pozvat si třeba nějakého dermatologa, který tomu rozumí a ten by nám taky třeba o skincare nebo o tom, co třeba on doporučuje nebo nedoporučuje lidem, když mají třeba nějaký problémy s akné, jíst, nejíst, používat a tak. To si myslím, že by mohlo být zajímavý. Jo, to já doporučím skincare. Od hora dolů, není problém. Yes. Potom vlastně i důvod, proč my bychom měli pít, tak je, když se na to podíváme jenom logicky, tak my vlastně už jenom tím, že dýcháme, tak vlastně ztrácíme nějakých 200 ml vody. Mm-hmm. Potom, když bychom řešili nějaký pocení, tak my víme, že minimálně za den, i když je třeba zima, tak
vypotíme nějakých 300 ml, ale u sportovců se nemůže pohybovat až k 5 litrům. Takže vlastně tam vidíme, že to rozmezí je extrémně velké. Myslím si, že teďka vlastně v tom metru každý z nás se spíš pohybuje jako v těch litrech. Potom další, co tady vidíme, tak máme 100 licí, tak nějakých 200 ml se ztrácí a vlastně močí vidíme, záleží samozřejmě, kolik toho pijeme, ale udává se průměrně nějakých 1600 ml. Což dohromady, když si spočteme, tak je nějakých 2350 ml. A už jenom to nám může ukazovat, že bychom asi tohle množství, které přirozeně každý den minimálně vydáme, měli zpátky přijmout tomu tělu. Protože pokud to tělo to jenom vydá a my mu to nedáme zpátky, tak nám přesně můžou začít různé ty problémy, které jsme tady zmiňovali, nebo i třeba ty akutní projevy té dehydratace, kdy přesně jsme malátní, nejde nám dobře a nezvládáme normální životní potřeby, řekněme. Tak, já se možná i vrhnu na to, kolik by každý z nás měl pít. Já tě přeruším. Kolik toho denně vypiješ, Davide? Já jsem docela dobrý pič, protože nevím, mám to nějak přirozený. Že vlastně jsem každý ráno vstanu, vypiju si svůj půl litr vody, pak si udělám ovesnou kaši, po té si vypiju další půl litr vody se svými vitamínkami a tak. A vlastně v průběhu dne si myslím, že klidně 4 litry jako nice. Tam jako padnou a myslím si klidně jako víc, že jsem docela. Jak jsem se dozvěděl, že to je dobrý pro tu play, tak od té doby... Rozumím. Doleš mi vodičku, prosím. Jak jsi mě teďka úplně namotivoval tady. Když je to ten, jakoby, ten díl o tom pitném režimu, tak my jsme se vždycky to, že pijeme, snažili před vámi skrývat, ale dneska to naopak budeme jako ukazovat, abyste viděli, že jdeme příkladem. This is your sign to napít se vody. Přesně, využijte toncu přestávku a kdo nás vidí na videu, tak vidí, že i máme skleničky v barvičce našeho podcastu. Sladili jsme to Na zdraví. Tak. Takže. Pokračovat. Pojď do toho. Já tady budu teďka říkat vlastně konkrétní čísla, kolik by kdo měl pít. Avšak potom vám řeknu, jak my to řešíme s našimi klienty v praxi, protože tam to není úplně tak, jak bychom chtěli. Nicméně EFSA, tak tyhle ty vlastně čísla jsou od EFSA, je to vlastně prozkoumaný, je to nějakým způsobem vědecky podložený, ale myslím si, že málo komu to dá jako konkrétní nějaký vlastně nějaký přehled. Takže dospělý člověk do 65 let by měl pít denně 35 až 40 ml na 1 kg tělesné váhy za den plus to, co vypotí. Seniori na 65 let by měli pít 30 až 35 ml na 1 kg tělesné váhy za den plus to, co vypotí. Teď to pojďme rozebrat, proč je to vlastně míň. Je to z důvodu, že čím jsme starší, tím naše tělo procentuálně je méně z vody. Že ta voda tvoří menší a menší část. Tak jenom ať to není jakoby, že překročíte 65. rok a najednou, ale už nemusíte pít tolik, protože vaše pleť už vzala za svý, tak to pojďte neřešit. Ne, je to tady z toho důvodu, že na začátku prostě to procento té vody u novorozence kojence a je opravdu jakoby obrovský a s věkem se postupně snižuje. Přesně a pokud vašemu dědovi přesně jakoby přibylo 65 let a tak mu jako nemusíte vytrhávat vodu jako z ruky, prostě jenom ať pije, tak protože seniori spíš mají tendenci pít málo, takže pokud máte nějakou babičku a dědečku, který jako jsou ochotní pít a pít hodně, tak je v tom jedině podporujte, ne abyste jim říkali, hele, ty se už klidni. Na druhou stranu, už na to máš věc. Já úplně miluji, jak to rozbíjíme tady. My jsme i dneska takový, my jsme se dlouho neviděli, vážení, takže proto jsme takový entuziastický, že prostě jsme a ještě jsme ani nepokecali o životě, takže my jako... My bychom tady nejradši s váma pokecali o životě, ale necháme si to na ten oběd. Nicméně, pokud začne třeba váš děda nebo babička pít podezřele hodně, jo, že opravdu to budou jako obrovský litry tekutin, teď řekneme 4-5 litrů a nejsou to jako sportovci, ale prostě vidíte, že furt mají žízeň, furt pijou, tomu se říká polydipsie a když do toho jako logicky budou potom chodit víc na záchod, pořád čůrat poliurie, může to znamenat, že mají třeba náběh na cukrovku, že mají zvýšený cukr v krvi, protože ono v momentě, kdy se překročí takzvaný renální práh té glukózy prostě pro ty ledviny, tak ta glukóza jde do moči, strhává sebou tu vodu, tím pádem ten člověk pořád čůrá, tím pádem má furt žízeň a vlastně nějaké abnormálně velké pití u babičku, dědeček, tak babiček,
dědečků, tak finally teplo, velký dneska, tak může znamenat to, že tam je opravdu nějaký náběh na tu cukrovku, nebo že už tam ta cukrovka je. Super, super. Já nevím, máme díl na cukrovku? Nemáme, ale měli jsme ho poptávaný, takže určitě by to stálo za to. Tak já se do toho nebudu pouštět a schválně napište, jestli by vás to zajímalo a to bychom si mohli rozebrat, co jsou ty příznaky, jak to řešit. Cukrovka je jedno z chronických onemocnění, který nám může extrémně zhoršit život a vlastně zkrátit, ale dá se vyléčit. Takže když člověk ví jak. Takže. Dvojková, samozřejmě. Dobrý point. Tak, u sportovců, tak tam to máme vlastně stejný jako u toho běžného člověka, je to 35 až 40 ml na 1 kg tělesné váhy za den plus to, co vypotí. Akorát, že jak jsme říkali, sportovec může vypotit až 5 litrů tak k tomu denně. Za chvíli hodím nějak. Takže tak. U těhotných žen tak je to taky 35 až 40 ml na 1 kg tělesné váhy za den plus 300 ml. Takže pokud bychom měli nějakou těhotnou ženu, tak ona si vlastně to takhle zase vypočítá. Pokud by se zase do toho potila, to se k tomu přičítá. Tak, kojící ženy také mají 35 až 40 ml na 1 kg tělesné váhy za den a tady se přičítá samozřejmě to, co vypotí a plus 700 ml za den. Takže tam ještě musíme připočít tohle, protože taky, když je ta kojící žena, tak zase ty tekutiny dostává do nějakého dítěte a s tím se musí počítat a o to více musí pít, aby i to mléko případně nestratila. To mléko se může ztratit z mnoha důvodů, o tom tady dneska se nebudeme bavit, ale vlastně nějaká ta dehydratace je jeden z nich. Celkově, když řešíme, teďka jsme si řekli nějaký čísla. Super, víme číslíčka, avšak to nemilé na tom je, že málo kdo jde do toho, že by si šel jako spočítat, OK, tolikle mám pít, tolikle jsem vypotil a tolik vlastně si dopiju. Vlastně dělá to fakt jako minimum lidí. Takže to nejpraktičtější, co my můžeme udělat, je orientovat se podle barvy moči. Takže když já mám ultražlutou moč, tak mi to dává známku toho, že piju málo a měl bych víc pít. Zase naopak, když mám úplně jako průhlednou moč, že vlastně tam není ani známka barvičky, tak možná bych se měl jako trošku jakoby klidnit a tak. Hodně se to přesně bude lišit na tom, kolik my se potíme. Kdy my přesně v té zimě, tak někomu budou stačit třeba 3 litry plácnu a bude vlastně úplně v pohodě, bude mít hezky průhlednou moč, nemusí nic řešit. A hlavně tady si přesně pojďme říct, že se to vlastně počítá na kilogram tělesné hmotnosti a bude hodně záviset i na tom, jaký množství svalů budeme mít v těle. A tady David prostě, když váží 100 kilo, tak pochopitelně bude jako za ten den pít třeba ty 4 litry jako prd, ale já, když nevážím ani těch 60 prostě, tak pro mě jako 2,5 litru už jsem jako nad, když bych se nehýbala. Takže fakt si jako pojďme říct, že ten rozdíl je strašně velký, že to, že tady David řekne v zimě vám budou stačit 3 litry, tak tady nějaká 50-kilová žena je jako... Právě. A co i může být dobrý vlastně znak, tak je, když nechodíte vlastně vůbec na záchod na malou, protože taky vlastně kolikrát ty moje klienti jsou, já se ptám jako na pitný režim a oni jsou, no jako je to takový jako horší, no a kolik pijete? No ten půl litr, možná jako litr a já jsem, tak to ale musíme jako napravit. A oni, no ale já nechci pít jako v práci, protože bych musela chodit čůrat a vlastně jako si to nemůžu dovolit. A to je vlastně hrozně smutný, že si ten člověk jako do svýho zdraví hází docela vidle dlouhodobě, vlastně celý svůj jako produktivní život, právě z důvodu, že mu to ta práce nedovoluje. Takže tam bych si fakt nějakým způsobem, jako je to hrozně jednoduchý říct z mý pozice, ale snažil bych se tam minimálně tu 4-5 pauziček jakoby na záchod, což je úplný minimum a klidně víc, tam mít, abych já si mohl jakoby odskočit a ne, abych já tam měl, OK, až budu mít obědovou pauzu, tak si odskočím, ale jinak vlastně nemám nárok, protože fakt pro to zdraví je to extrémně důležitý a může vám to vlastně udělat do budoucna extrémní problémy úplně vlastně jako zbytečně. Souhlasím. Tohle byla tvoje poznámka k praktickému tomu a já můžu přejít ke sportovcům. Přesně, no tak jo. Přecházím k těm sportovcům, kde opět je tam ta nepříjemná formulka. Bude to strašně individuální, protože každý dělá jiný sport, samozřejmě úplně jiný množství tekutin budu potřebovat, když budu vytrvalostní sportovec a poběžím někde prostě na 3 hodiny si běhat po horách a úplně jiný množství tekutin budu potřebovat, když půjdu na hodinu do posilovny prostě, kde třeba půjdu
pár pírek, ale vlastně se nebudu jako konstantně tu hodinu v kuse brutálně potit, budu tam mít nějaký odpočinek a tak dále. Další co? Hraje tam roli genetika. A to, co vy si můžete spočítat, tak je takzvaný sweat rate, což vám vlastně určuje to, jaké množství tekutin teda vypotíte za nějakou tréninkovou jednotku. Většinou se to přepočítává na hodinu. A to znamená, že vy se zvážíte ideálně nahatý, třeba před tím tréninkem nebo před závodem, to asi nedělejte úplně na startovní čáře, to ne každému by to muselo vyhovovat. A pak se zvážíte nahatý nebo prostě bez oblečení potom. Plus do toho samozřejmě potřebujete započítat veškeré tekutiny a potraviny, které jste v průběhu snědli, což znamená, že pokud já jdu zase 3hodinový běh, během toho běhu vypiju prostě 2,5 litru, do toho s ním prostě 4 gely, tak je potřeba to do toho započítat a vydělit to potom tím množstvím hodin a spočítáte si, kolik zhruba vypotíte za tu hodinu. A ono opravdu ty rozdíly můžou být obrovský, že jsou prostě lidi, kteří za tu hodinu vypotějí plácnu 300 ml, ale jsou přesně i sportovci, kteří jsou schopní vypotit jako 1,5 litru za hodinu, jako prd. A další, co se na tom hodně bude podílet, tak je třeba nadmořská výška, protože když budete ve vyšší nadmořské výšce, potřebujete pít prostě víc zároveň a ten pot je jako i jinak koncentrovaný a tak dále. Ale je super mít tady to spočítaný a na základě toho se i potom jako hydratovat. Obecná poučka, když bychom tady nebrali v potaz ten sweat rate, tak je doplňovat tekutiny v množství 400 až 800 ml za hodinu vytrvalostního výkonu. Zase vidíme, to rozmezí je jako dvojnásobný, jo? 400-800 a zase každý bude potřebovat něco trošku jiného. Tam potom se ještě rozděluje jako ten pitný režim ve vytrvalostních sportech na takové 2 tábory a to je to, jestli pít jako plánovaně anebo takzvaně ad libitum, což znamená podle chuti. Většině sportovců bude úplně nejlíp fakt fungovat to pití ad libitum, což znamená, mám žízeň, napiju se. Na to jsou strašně super přesně mít nějaký ty třeba camelbacky a mít prostě takovou tu hadičku na sosání z batůžku, nebo já mám třeba hrozně ráda mít vepředu a takové ty 2 lahvičky, což můžou dělat jenom lidi, kteří mají malý prsa, ale jako super, mě to vlastně hrozně vyhovuje. A tak prostě z toho ucucávat a fakt, jako já bych řekla, že ucucávám klidně třeba každých, nevím, 7-8 minut, když jdu třeba do kopce nebo ve vyšším tempu, tak i častěji. A většině lidem tohle bude fungovat úplně perfektně, že prostě mám žízeň, napiju se. Potom jsou ale lidi, kteří na to hážou bobek a prostě nepijou. Typicky to jsou třeba mladší sportovci, proto i říkám vždycky, když třeba přednáším pro trenéry, tak říkám, hej, jako vy jste ta autorita a vy musíte po těch, nevím, 10-15 minutách prostě zastavit ten trénink a říct tak a teď se všichni půjdou napít. A vždycky tam je ten jeden, nevím, Tonda prostě, který bude koukat okolo, kouká prostě, jak když mu ulítly včely, jo, a vy, ano, Tondo, i ty se napiješ a čekáte, než se všechny ty děti napijou a pak jdou zpátky. Malí děti tu žízeň necítí tak dobře. Staří lidé a seniori, tak můžu taky. ještě jenom k těm dětem, Ano. že co kdyby si někdo vzal chleba třeba. Chleba s máslem se salámem. Nejenom chleba, protože by řekl, že víš, na Pivo koho je- narážím? Na chlebáka. Ježišmarja. Zdravíme chlebáku, pokud Zdravíme náš... chlebáka. Poslouchej. Tak mně to jenom přišlo takový. Jo, jako... to je takový specifický muž, co si odmala nosil na trénink jenom chleba. Protože Buchník prostě. chleba z nějakého procenta obsahuje vodu, takže on byl jakože... Jo, že vy smáte jenom. Tak prosím vás, ne, já bych radši, kdyby to byly jako tekutiny. Tak. Další skupina lidí, kteří teda necítí dobře žízeň, jsou seniori. Takže u těch taky je, a spousta seniorů běhá, tyhle ty jako dlouhé ultratraily, to já prostě vždycky běžím nějaký nesmysl v horách, úplně tam mám pocit, že zdechnu každou chvíli a okolo mě běží nějaký ten děda, který prostě mu je podle mě tak 154 a on si tam tak jako kluše do toho kopce a je, to máme dneska hezky, co? A já, jo, nádhera, to je prostě paráda, super, moc si to užívám. A on, tohle už je můj 68. maraton prostě a je hrozně v čilu. Ale tihleti lidé fakt jako vnímají tu žízeň strašně špatně. A plus i já mám pár klientů, kteří mi říkají, hele, já vlastně nepotřebuju pít. Takhle jako zmíním jednu klientku, která byla klidně schopná běžet prostě 30-40 kilometrů jako bez pití a byla jako, lol, já to nepotřebuju. Potřebuješ a taky zdravím a mávám. A tady u toho je fajn to teda naplánovat, kdy zrovna tato konkrétní klientka si začala dávat budíka jako na hodinkách. Prostě běžíte s hodinkama, s Garminama, tak ona tam měla každých jako 10 nebo 15 minut toho budíčka, který prostě řekl, napij se, dej si prostě 2 loky.
Ono pak by se to mělo odvíjet, že třeba každých těch 15 minut dáte nějakých těch 150 ml. Nemělo by to vypadat tak, že jdete a najednou vypijete půl litr, protože budete mít prostě žáby v břiše, takže ideálně je opravdu usrkávat jako po malých částech, pravidelně, ale pokud víte, že ad libitum vám to na těch 400 až 800 ml nevychází, plus samozřejmě se bavíme o tom, že někteří sportovci budou potřebovat klidně těch 1500 za hodinu, tak určitě si to jako udělejte jako ten plánovaný příjem. Teď se dostáváme trošku k tomu, jako co pít, a já bych tady chtěla jako rozebrat téma jonťáků a elektrolytů a nejdřív to rozeberu v tom sportovním výkonu. Mm-hmm. V tom sportovním výkonu byste nikdy neměli pít čistou vodu, protože se potíte a pot taky není čistá voda a ztrácíte i ty jonty. A pokud byste jako byli hodně ambiciozní a prolejvali se vodou prostě strašně moc a jenom tou čistou vodou, tak tam hrozí až jako otrava vodou. Ono tady to zní jako extrémně dramaticky a těch evidovaných úmrtí na otravu vodou je nějakých asi okolo 30, myslím, jo? Že to není zase jako, neděje se to, že by to šlo úplně jako do mrtva. Na druhou stranu určitá hyponatrémie, což znamená, že nám klesne osmolalita plazmy, tak se může dít v momentě, kdy vy ty jonty ztrácíte, hlavně ten sodík, a doplňujete jenom tu čistou vodu. Jde o to totiž, že naše tělo chce udržovat tu stálou osmolalitu plazmy. Vy pokud si nadáte haldu sodíku, tak to tělo je, ježišmarja, musíme to nějak naředit tou vodou a právě třeba zabrání vylučování té vody. A naopak, pokud přesně ztrácí ty jonty, třeba ten sodík, a vy tam pošlete jenom haldu té čisté vody, ještě jako v množství, teď například, a kdybyste nesportovali, tak kdybyste tam prostě během pár hodin poslali třeba 5-7 litrů vody, tak to tělo je taky jako, že ježišmarja, co to budeme dělat? A přesune tu vodu jako z plazmy do buněk a ty buňky vyloženě jako můžou začít bobtnat. A to riziko je největší asi přesně u sportovců, kteří jdou nějaký ultramaraton, pijou o 106, protože chtějí hradit ty ztráty tekutin, ale pijou jenom tu čistou vodu. Takže i z tohohle důvodu bych chtěla říct, pijte něco, v čem jsou jonty, protože ty jonty ztrácíte. A měl by ten nápoj pro ten sport by měl být nějaký hypotonický nebo izotonický. To znamená, že ta koncentrace bude zhruba odpovídat koncentraci látek v té naší krevní plazmě. A když byste to jako přehnali, tak vám to naopak neudělá dobře, protože se může prostě natahovat a voda do střev, může vám to způsobit nějaké trávicí obtíže a tak dále. Super, super. A kromě vlastně vytrvalců, kteří přesně takhle jako tím můžou být ohrožený, tak můžou být ohrožení třeba i schizofrenici. To jsem vlastně jakoby zjistil, že tam ta nemoc může jako donutit k tomu, že oni vlastně jako vypijou v obrovské množství vody a nedává to jako smysl. Potom to můžou být klidně anorektičky, který tím zase můžou třeba trošku bojovat proti nějakému hladu a že prostě... A to hodně jako vídám v praxi, že prostě přijdou přesně holčiny, co váží 45 kilo a vypijou prostě 5-6 litrů denně. Právě. A to množství se udává 1 litr nad hodinu cca, ale oni potom jsou schopní, že toho vypít klidně ještě víc, což může být ultra nebezpečný. A potom ještě lidi na extázi, což je taky zajímavý, protože ty si vlastně dáš extázi, cítíš tu hudbu, tancuješ, vlastně hodně se potíš, plus je tam bedro, že to je prostě nějaký klub a takhle. A ty potom, když nejdeš pít nějaký ty drinky, ale jdeš pít vlastně jako vodu, tak si ani neuvědomíš, že prostě jsi ultra žíznivej, takže to vypiješ jako hrozně hodně a tak je tam vlastně riziko, že to tělo za první nefunguje tak dobře, jako by normálně fungovalo a ty do sebe nacpeš taky klidně nad litr, několik litrů vody, protože si to neuvědomíš, máš jenom vyschlo v puse. A taky tam vlastně tyhle případy byly a můžou být. Takže pozor na to, netýká se to jenom těch vytrvalců, ale můžou být i tyhle ohrožené skupiny. A přesně to bobtnání těch buněk, tak to nejvíc nebezpečné, co se pak může stát, tak je, že náš mozek přesně začne bobtnat, ty buňky tam, ale ta lebka to drží. Takže najednou vlastně může dojít až k nějakému krvácení do mozku a vlastně to... Jo, a to je přesně jako ten extrém. A tady přesně. Ještě taková jako nepříjemnost, že ona vlastně ta otrava vodou, hodně zjednodušeně řečeno, tak ona má úplně stejný příznaky jako ta dehydratace. Že to je prostě nějaký motání hlavy, jo, nějaká nevolnost, zmatenost a tak dále. Takže častokrát ty lidi právě nejvíc jako jsou
ohrožení hobíci na ultramaratonech, tak oni jsou jako, motá se mi hlava, potřebuji se ještě víc napít a ještě to vlastně ženou do nějakého toho extrému. No. Takže z tohohle důvodu bychom měli do toho našeho sportovního nápoje něco přidávat a neměla by to být čistá voda. A to, co my nejvíc ztrácíme tím potem, je prostě sodík, což znamená, že my nejvíc tam potřebujeme prostě sodík, ale fajn můžou být i další jonty, třeba draslík, vápník, hořčík a tak dále. A ten komplex těch jako jontů, kterými ztrácíme potem a pak je chceme dát do toho sportovního nápoje, tak tomu se říká tím fancy slovem jako elektrolyty. A když máme jako jonťák, tak jonťák je vlastně voda plus ty elektrolyty plus cukr. Tady u toho, když my jako řešíme nějaký sportovní nápoj, je fajn brát v potaz ředění, kdy v průběhu sportovního výkonu, tak my bychom měli popíjet max jako izotonický nápoj, buď to hypo nebo izotonický, to nám vlastně popisuje, že ta koncentrace těch rozpuštěných látek je buď to nižší u toho hypotonického, nebo srovnatelná s tou koncentrací látek v plazmě. Když bychom tam poslali nějaký hypertonický nápoj, tak on naopak může prostě natáhnout vodu do střev, způsobit nějaké zažívací obtíže a tak dále, takže to není jako, že čím víc jontů, tím víc Adidas prostě a nacpeme tam úplně všechno. Já osobně spíš sportovcům doporučuji ty jonťáky, i kvůli tomu, že do nich prostě potřebuju nacpat 60, někdy i 90 gramů sacharidu na hodinu a hnát to tam jenom prostě z gelu a tak může být náročný, takže je fajn ta kombinace s tím jonťákem. Čemu já jsem strašně dlouho věřila a vlastně jsme se to učili a i ve spoustě jako sportovní literatuře se o tom mluví, tak to je takzvaný symport nebo kotransport, jak sodíkových jontů, tak vlastně s glukózou ve střevě. A že když tam máte tady tu jako kombinaci toho sodíku, toho cukru a té vody, takže vlastně se to všechno vstřebává mnohem efektivnějc a rychlejc a je to velká paráda. A jsem zjistila, že to není pravda. Jakože teďka třeba před měsícem a byla jsem z toho strašně smutná, protože samozřejmě chodím po světě a hlásám to a oni se na to dělali studie a zjistilo se vlastně, že by to bylo ovlivněné v momentě, kdyby člověk fakt naládoval jako úplně nesmysl toho sodíku, tak tam potom by to asi mělo smysl zkombinovat s tou glukózou, ale že jinak v tom množství, ve kterém je ten sodík v těch sportovních nápojích, takže vlastně tam nedochází k nějakému jako super vstřebávání. Na druhou stranu obojí dvojí v těch jonťácích potřebujeme. To jenom jsem tady chtěla vlastně vysvětlit tady tu aj moji mystifikaci, protože mě to samotnou docela překvapilo. A stejně by v tom jonťáku mělo být obojí, protože jak dostatečný přísun sodíku, tak dostatečný přísun tekutin, tak dostatečný přísun sacharidů může být vhodnou, nechci říct prevencí, ale můžete si tím oddálit třeba křeče, který prostě při tom ultramaratonu přijdou. A ty křeče jsou vždycky multifaktoriální a samozřejmě se tam ohromně podílí nějaká ta únava a tak dále, ale tím, že se člověk bude správně hydratovat, budou tam cukříky, budou tam jonty, tak to může trošku jako oddálit nebo zmírnit ty křeče. V momentě, kdy my si nedáme jonťák, ale něco, kde nebude ten cukr, tak to máme ty elektrolyty. A teď jsme tady prostě a marketing level milion, protože v dnešní době všichni pijou elektrolyty. Pro sportovce super. Hodně se potíte, super. Máte fyzicky náročnou práci a potíte se jako prase od rána do večera, perfektní, pijte elektrolyty. Ale jakoby pro člověka, který ráno vstane, jede si svým klimatizovaným autem do klimatizované kanceláře, tam prostě 8 hodin nehne brvou a pak ve svém klimatizovaném autě jede do svého klimatizovaného bytu, jako bro, na co potřebuješ elektrolyty? Přesně, jakože je to úžasný a mě baví ty memečka, jak teďka lidi začali dělat, jakože suplementové společnosti prostě, když můžou začít jako promovat své elektrolyty. A elektrolyty přesně, jak říkala Šárka, oni mají smysl, kdy já třeba dávám za příklad svého klienta, který vlastně ve škole máš učitele. Ne, školníka, přesně. A on přesně jsme řešili, hele, ale já tam sykám trávu, teďka tam něco opravujeme a já fakt jako manuálně celý den pracuji a fakt se ultra potím. Tak tam to přesně dává smysl a je to naprosto skvělý, nebo přesně u těch sportovců. Mm-hmm. Ale ve chvíli, kdy přesně jste člověk, který jde klidně jako na tu hodinku do posilky, nebo na 2 hodinky, ale je tam vlastně klimatizace, jasně, ty elektrolyty vám pravděpodobně jako neuškodějí. Ale třeba je pravděpodobně ani nepotřebujete, pokud vlastně nemáte nějakou úplně
nevím, že nepoužíváte sůl, já vím, že taky za svý jako doby jsem si dělal kuřecí na vodě, protože jsem měl nějaký pocit, jako že čím méně soli, tím víc jako Adidas. Ale pak byste jako nedával smysl, že se budete dávat jako sodík tímhletím. Takže je tam taková tenká hranice a my neříkáme, že elektrolyty jsou bullshit, ale říkáme, že jsou přehypovaný a kolikrát je používají lidi, kteří by nutně nemuseli. Kdybych na to určitě kladla důraz i třeba do té posilovny, tak jsou ženy, které jsou v druhé fázi cyklu. V té luteální, protože tam kvůli progesteronu opravdu dochází k tomu, že ten přesun prostě a hydratace probíhá trošku jinak, takže tam to může mít jako určitě větší využití, ale jinak přesně lidi jako potřebují doplnit elektrolyty. Hlavní elektrolyt je sodík a ukažme si na jednoho jediného člověka, který má ve stravě málo sodíku. No takový prostě nejsou, protože solíme jako prase. Že jo? To bylo už v minulém dílu, jsme to rozebírali, jak moc v Česku jako solíme. Takže nedostatek soli jako nebude ten největší problém. A pro naše tělo je to akorát, že to tělo chce udržovat přesně tu stálou osmolalitu. Takže je to o tom, že vy tam pošlete třeba haldu sodíku nebo elektrolytu a tak, to tělo je na chvíli jako hou, potřebujeme to tady trošku naředit, takže zadrží jako na chvíli tu vodu, což pro někoho, kdo třeba ještě bojuje s otokama, nemusí být úplně jako příjemný, ale během pár hodin, dává se nějaký 2 až 4 hodiny, je to tělo jako tak ten sodík prostě vyloučíme a ten sodík jde přes ty ledviny ven. K čemu jsem si teda dávala ty elektrolyty? A zároveň tady ten princip, jako co jsem popsala, tak je zase výborná metoda pro vytrvalostní sportovce. Říká se tomu hyperhydratace. A to je, že právě se můžeš hyperhydratovat před výkonem, že si dáš opravdu nějaký řekněme 2 hoďky, někdy víc před tím výkonem, tak si dáš právě nějaký jonťák, nebo ty elektrolyty, nebo si dáš prostě sůl do vody a přesně to tělo vlastně potom ty tekutiny, které vypiješ, jakoby zadrží a nebudeš chodit pořád čůrat a tím pádem jdeš do toho výkonu jakoby víc hydratovaný. Otázkou je, jak moc dobře se ti s tím poběží. Vždycky musí člověk jako zvážit ty plusy a mínusy a vyzkoušet si to někdy jako dopředu, ale že to vlastně může být tady to fajn varianta. Ale nefunguje to, že to člověk dělá jako několik dní dopředu. Jo, taky to bývá takový, že lidi prostě 3 dny před nějakým ultra, tak jako si tam sypou tu sůl všude, ale to tělo je jako po těch 4 hodinách jako já to nepotřebuju, prostě to půjde do té moči a bají. Yes. A pokud by někdo byl takovej zmatený a říkal si ty, ale já chodím jako na ty 2 hodinky do posilovny a fakt jako tam druhý jak blázen, budou pro mě ty elektrolyty jako super nebo ne, tak to, jak si to vlastně můžete trošku i vám to tělo může dát signál, že ty elektrolyty možná potřebujete, tak je, že máte tu neutichající žízeň, že vlastně se napijete té čisté vody, ale furt tam máte takový ten pocit jako, hele, to tělo je jako, hele, chceme ještě. A vy jste, tak další voda. A vlastně najednou jako do sebe dáte litr vody a říkáte, já mám furt žízeň, tak to možná je přesně ta známka toho, že to tělo vám říká, hele, potí se tady jak blázen, protože přesně máme jako ty salty sweaters, který se prostě ultra potějí. A třeba když vy budete mezi tyhle lidi patřit a fakt ty tréninky i v tom klimatizovaném fitku budete mít jako ultra a budete se ultra potit, tak třeba i pro vás to může být fajn. Takže tohle je takový ještě praktický jako návod, vyzkoušet, uvidět a případně to není problém. A chci tady jenom krátkou takovou zmínku, že kdyby náhodou někdo chtěl podpořit konkrétně mě, ten nutriční, tak může použít na Vilgainu ten nutriční 5, kde mají třeba ionťáky, elektrolyty a další jako suplementy, potraviny a tak. Takže to je taková jako reklamní vsuvka pro moji podporu. Já tady vsunu to, že já třeba používám od Incosporu Mineral Light a s tím jsem úplně jako Mineral Light Power Drink. Strašně výborný, s tím jsem hrozně spokojená. Tady máte nějaké naše tipy. Salty sweaters, já jsem strašně ráda, že si tady to téma tady zmínil, protože to je další věc, ke který já bych se strašně moc chtěla vyjádřit. Ono teda bohužel, jak na ty high salty sweaters, tak na příjem sodíku v průběhu výkonu máme strašně málo kvalitních studií. Jo? A fakt to je takový, že jako nějaká evidence tam je, ale nemáme těch studií třeba tolik jako na vodu nebo příjem sacharidů v průběhu toho výkonu. Každopádně. Jak i množství potu, jak moc se potíme, je geneticky podmíněný, tak i množství sodíku v tom potu je taky geneticky podmíněný. A je to nějaký spektrum, jo? Že to není, že by byla jako jedna hranice a teďka jako si jako high salty sweaters a ty už jako nejsi, protože tam máš 100 mg sodíku míň. Ale jsou lidi, jejichž pot je opravdu jako víc koncentrovaný a to můžete poznat třeba tak, že když jdete na nějaký ten vytrvalostní výkon, tak když si na sebe vezmete černý oblečení, nejlepší černý bavlněný tričko, tak se vám na tom udělají opravdu ty obrovský solný mapy. To já mám třeba úplně všude.
Další co, takže se vám udělají jako krystalky soli na obličeji. Zase, já když je venku teplo a jdu na nějaký jako long run a cestou se neoplachuju, tak já přijdu domů a já bych si prostě mohla takhle osolit špagety jako jenom tím, že se odrolím. Začnu to prodávat jednou. Jakože až nepřejdu v té svojí superkáře, co jezdím vždycky, ale začnu jezdit prostě v nějakém Mercedesu, tak I won't tell you, ale there will be signs. Jak se říká, jakoby trh je pro všechno, takže já věřím, že třeba... Hele, já si myslím, že s tím, co zažívám v poslední době, tak tohle by jako našlo svýho kupce 100%. Jakože zájemce o ponožky spocený z maratonu. Jako OK. To jakoby jelo ve velkým. Já kdybych chtěla, tak já opravdu tady budu najednou bohatý a bolecký čávo, ale zatím to pořád zkouším, že budu jakoby nutriční. No. Tak budeme Šárce držet palce, že ten nutriční kapne. Děkuju. Můžete mě podporovat třeba na tom profilu, že musím začít prodávat své ponožky a sůl. A každopádně, fakt se ti udělají takhle jako krystalky a i ten pot strašně pálí do očí, že to je prostě, když ti to ukápne do těch očí, tak normálně já třeba chvíli běžím se zavřenýma očima, protože to pálí prostě jak slaná voda, jo, jak když jsi v moři. A nejvíce mi ty krystalky dělají právě takhle jako na čele, v obočí a normálně mám na řasách, že i když ti třeba v zimě zmrznou jakoby řasy, omrznou, nebo když takhle jakoby foukáš pod tím, tak úplně to samé se mi udělá na řasách, ale je to prostě fucking sůl. Takže tohle se třeba děje těm slaným potičům a zároveň co, tak ti lidé po doběhu mají většinou ultra chuť jako na slaný, mnohem víc třeba než na to sladký a ještě domácí mazlíčci mají tendenci je strašně moc olizovat, prostě kočky, psy, tak oni jsou zvyklí jako jít na tu sůl, tak to jdou prostě jako všechno okoštovat. Tak pokud se vám tady to děje, tak můžete být právě nějaký ten high salty sweaters a teď se zase jako trošku rozcházejí ty důkazy o tom, jestli teda doplňovat ten sodík nebo nemuset jako ho doplňovat víc, kdy nějaký evidence nám říkají, hele, ono to je vlastně jedno, to tělo si to dokáže jako odregulovat samo, že prostě potom třeba nepůjde tolik toho sodíku do té moči a je to vlastně v pohodě. Někdo zase doporučuje, že když jste high salty sweaters, tak prostě zvýšit jako to množství těch iontů, kdy já třeba to jako dělám, moje zažívání to snáší úplně v pohodě a naopak mám pocit, že tolik nekřečuju. Od nějakých klientů mám přesně jako feedback, že si dávají třeba nějaký salt cups. Ono zároveň to, když do sebe dáte víc sodíku, ono vás to i nutí víc pít, že máte vlastně větší žízeň, takže to může pomoct s tou hydratací a tak dále. Tak tady na to nemám nějaký univerzální návod, ale prostě vyzkoušejte, uvidíte. Super. Tak, já si myslím, že vytrvalce a salty sweaters máme docela probraný. Ale co by takový běžný člověk měl vlastně pít? A na to vám odpovím já. Děkujeme. Jsem si položil otázku, kdo si není odpovědět, ale obecně to nejlepší, co my doporučujeme, tak je kohoutková voda. Což vlastně možná některé z vás překvapí, protože si budete říkat, jo, a tak jako kupovat si vlastně tu alkalickou vodu nebo nějakou tu balenou, to je přece jakoby to něco lepšího. Já do sebe zainvestuju a znám spoustu lidí, kteří si furt jako kupují domů ty PET lahve a ono je to fascinující, že vlastně jako v 90kách tak se v České republice, ale věřím, že celkově po světě vytvořil nějaký trend, že pokud jako chcete to nejlepší pro svou rodinu, tak byste si domů měli kupovat PET lahve, protože přece jako ta voda z vodovodu, která je ultra levná, není to, co byste měli pít. A ve spoustě lidech to vlastně je doposavať. Akorát, že my víme, že na většině míst, říkám většině, míst v České republice je voda pitná, je bezpečná, je ultrakontrolovaná a my máme vlastně daný přísný limity, kdy se vlastně kontroluje spousta veškerých látek, které by nám jakkoliv mohly ublížit. Zároveň, když se dělají třeba i nějaký nezávislý testy, které řeší, jestli ta voda nějakým způsobem je horší než ty balené vody, tak se ukazuje, že kolikrát ta kohoutková voda, záleží, kde samozřejmě žijete, má lepší hodnoty než ta balená. A obzvláště i co se týče, teďka se hodně řeší ty mikroplasty, tak právě třeba ta kohoutková voda i vychází lépe na ty mikroplasty, než ta voda v plastu. Co se týče alkalické vody... Já možná ještě tady jenom hodím k té kohoutkové vodě a balené vodě, že přesně teďka máme sezonu dovolených, je prostě léto a tak bych jenom chtěla říct, že pokud jste třeba na nějakém ostrově nebo
v nějakých oblastech, kde třeba je opravdu velký sucho a je velká pravděpodobnost, že tam obecně vody bude nedostatek, tak tam častokrát je ta voda z kohoutku jako méně kvalitní. Nevím, třeba Řecko to tak bývá, nevím, Sicílie, prostě nějaký ty ostrovní části, Tenerife, když jsem tam byla, tak vím, že jsme si kupovali balenou. A ono vám to nebo to, co je za mě jako dobrý ukazatel, je to, pokud si místní kupujou balenou vodu a vidíte, že prostě jakoby chodí a fakt kupujou ty barely a tak bych tu vodu z toho kohoutku vlastně nepila. Ona většinou není jako senzoricky moc dobrá, že má buď to nějakou, jako, že tam je extrémně moc chloru, nebo má prostě takovej ocásek a fakt si na tom nepochutnáte a pak vlastně nebudete pít vůbec. Další, že já třeba, když jsem to takhle párkrát jakoby riskla, tak jsem pak cítila trošku ty zažívací potíže, že to není úplně vončo a stejně jsem přesedlala na tu balenou. Takže jsou oblasti, kde bych se toho vůbec nebála. Většinou to jsou nějaký severské země a tak dále a prostě celkově země, kde je té vody jako dostatek. V České republice, ježišmarja, tady máme jako skvělou kvalitní kohoutkovou vodu a piju ji tady 24/7, ale v nějakých těch jižnějších státech, kde je hodně sucho, tam bych byla opatrná. Super. Jo, to je skvělý point a děláme to tak taky. Teďka jsme byli vlastně v Thajsku a tam jsme taky vlastně všude koupili balenou vodu a přesně pokud by někdo měl strach, a tak teďka si řekl, že tam bude víc těch mikroplastů. Jako jo, ale prostě se to jako nezblázní. Je to lepší, než mít jako to tělo stresovat tím, že budete mít jako trávicí potíže, neužijete si dovolenou, než prostě měsíc jako, nebo jak dlouho budete na té dovolený si jako říct, OK, teďka si budu kupovat balenou vodu a je to jako v pohodě. Přesně tak a ono ne vždycky můžeme všechno udělat úplně 100% správně a ten život je častokrát o tom, že volíme prostě to menší zlo. A jak my vždycky říkáme, je krásný vědět, jak to má být správně, ale je důležitý se z toho nepoprdět. Super. A já možná tady i zmíním, že když si berete tu kohoutkovou vodu, tak co je vlastně nejlepší, tak je nějaký skleněný láhve nebo nějaký z nerezový oceli, nějaký vlastně tyhle případně nějaký ty fakt tvrzený plasty, které jsou pro to opakovaně použitý jako dělaný, ale co třeba není dobrý, tak si přesně koupit tu PET lahev a vlastně do této dávat. Zase není to o tom, že vám to ublížilo, ale je to o tom, že na to není dělaný. Takže vy jak vlastně pokaždý jako voden dáváte to víčko a se ho zandáváte, tak nějaký ty částičky těch mikroplastů se vám do té vody jako uvolňujou a celkově ještě když tu plastovou láhev necháte třeba někde na sluníčku, tak to nemusí být úplně ideální. Takže jo, když to tak budete dělat, nic se nestane. To je můj nešvar velký, to dělám já, no. Nic se nestane, ale je to o tom, že pokud byste řešili, OK, a co teda, když půjdu na cesty jako, a nemám si kupovat jako PET lahev, co si mám, jak mám ušetřit třeba i peníze, ale zároveň dělat co nejlepší pro zdraví, tak se ukazuje skleněná, nerez a potom nějaký ten tvrzený plast, který je vlastně dělaný. No hej, ale to já doteďka jako, protože pro mě to je obrovský téma, jo, skleněnou já prostě nosit nebudu, jo, mě by upadly záda, já jak se furt někam balím stěhuju, tak prostě to nebudu nosit. Ta nerezová, tak taky, je to těžký, je mnohem těžší než ta plastová a zároveň abych jakoby potřebovala třeba litrovku a to je pak jako ultra těžký. A když bys mi nabít nějaký právě ty z toho kvalitního plastu, to jsou takový ty široký, jak se jmenujou, s tím širokým hrdlem, takový ty hrozně fancy. Má to Lucka a teď jsem zapomněl. No a já se ptám, jak se z toho pije. Kamo, já to vždycky prostě otevřu, ty to zkusím a mě to prostě takhle vomeje, prostě takhle mi to teče všude po hrudníku. Já jsem v životě se... Ale ne, tak ty myslíš ještě jiný, ale to vím, co myslíš. No. A to vůbec nechápu. Jako to má prostě větší otvor, než je moje hlava. Ne, právě, jakože nic proti té značce, jakože je to přesně jako ten kvalitní plast, o kterém my mluvíme. Ten BPA free a tak, ale celkově já jsem dostal půjčenou někdy flašku, že mi někdo dal jakoby napít, protože mě došla. A přesně to je jakoby... Mám to všude na sobě, vrací mu půlku láhve, kterou jsem vylil prostě na sebe. Furt mám žízeň, ale už mi je blbý, jakoby... A to je přesně to, že ty jakoby vyleješ půlku té láhve, ale nic z toho neputuje do tvýho volátka. Já nechápu ten princip tohodle. Já bych to, jestli se do toho jako strká brčko, nebo jestli se počítá s tím, že budete pít dva najednou, já nevím. Ale jsou právě flašky, který mají jakoby normálně pro běžného člověka, který jí zvyklý. To pítko. Že jsou... A ještě se dostaneme ke speciálním láhvím, až budeš říkat typy. Tak mám taky jakoby ještě nějaký. Dobře, tak jo. Takže to, ale případně to jsou nějaký 3 varianty, kde já třeba mám tu nerezovou a mám tu skleněnou, ale taky já jako, když to řeknu blbě, tak jako mám přes 100 kg, mám 1,90 m
a mě vlastně ta váha na těch zádech, když jako chodím do fitka a zvedám těžké váhy, já to necítím. Jakože fakt jako by to pro mě není problém. Ale umím si představit, že když má někdo po polovinu kil, co mám já, tak najednou prostě těch jako 200 gramů se jako pronese najednou. Takže... Jako takhle, já nechci říkat, že jsem línej bobek, ale mně se to pronese z toho důvodu, že já, jak si zabalím batoh na 3 dny, prostě jedu do Prahy, tak ten batoh má 10 kilo sám o sobě a já s ním nachodím za ten den prostě 17 000 kroků, tak já tam nechci mít prostě skladěnou láhev, jako nechci. Chápu. Tak, co bych tady chtěl zmínit, tak máme tu běžnou koutkovou vodu a máme nějaký kojenecký vody. U těch kojeneckých vod, tak my máme legislativně daný, jak vlastně, kolik tam, jaký látky se nemůžou tam jako vůbec vyskytovat, jak musí být ošetřená. A to nejhlavnější je, že to musí mít po 10 mg na litr dusičnanu. Je to tam z důvodu, že my vlastně u dětí, kojenců do 6 měsíců, tak tam řešíme vlastně riziko methemoglobinémie, což je jazykolám, ale zároveň ve chvíli, kdy tam bylo hodně těch dusičnanů, tak přesně my můžeme mít potom v krvi, nebo ten kojenec může mít v krvi hodně toho meteoglobinu, rozumíme si, který vlastně zamezuje hemoglobinu správně a dostatečně přenášet kyslík, což to vaše děťátko pak může, pokud by se mu dávali klasickou nekojeneckou vodu, se udusit. Přesně. Jako začne vám modrat a není to vlastně nic hezkého. Takže ano, v těch případech vlastně ta kojenecká voda dává smysl. Vy jako běžný člověk furt tam platí to, že nemusíte pít tu kojeneckou vodu, nebo je to moc lepší. Zase, když se dělaly různý ty testy, tak třeba ty mikroplasty prostě tam jsou ve větším množství. Tady je důležité si říct, že my máme ten enzym, který je schopný to vyvázat vlastně ty dusičnany z toho, že tam jde jenom o to, že ty kojenci nemají ještě ten enzym tak vyspělej, takže pro dospělýho to vlastně vůbec není zdravotní riziko. Přesně. A já, když jsem si třeba dělal i rešerši ohledně té kvality vody, tak přesně na velké části míst v České republice to limitující množství těch dusičnanů pro kojence je splněný. Jo, takže pokud vy budete nějakým způsobem vidět, hele, v našem kraji, v našem městě, našel jsem si svoji vlastní vodárnu, našel jsem si ty data, máme to úplně jako krásný, tak třeba když se dělají různý ty porovnání právě nezávislí s tou kojeneckou vodou, tak právě velmi často to vycházelo, že ta kohoutková voda vycházela lépe než ta kojenecká. Oboje byly v limitu, dobrý, super, ale že můžete nějakým způsobem ušetřit, pokud by to pro vás bylo jako téma. Takže takhle. Co se týče alkalické vody, zase teďka necelý rok nazpátek byl velký boom Ursu 9, což byla vlastně alkalická voda Ronalda. Předtím byly různý ostatní vlastně firmy, které a furt jsou, ty prodají alkalickou vodu, různých hvězdy to jako doporučují, že prostě ta voda vám zlepší pH v těle, celkově se budete lépe hydratovat, budete méně stárnout a budete bohatý, najdete si skvělýho manžela, prostě lék na všechno. Přesně, jakože lék na všechno. Akorát, že my zase, když se díváme na ty studie, jestli ta alkalická voda má nějaký smysl, tak nemá. Je to prostě jenom marketing, je to nafouknutá bublina a nedává to vůbec žádný smysl. Takže alkalickou vodu bych si koupil, pokud mám jako hodně peněz a baví mě jako utrácet za hlouposti. Budu prodávat ty ponožky. Přesně, ale jinak to jako fakt vaše zdraví to nepodpoří ani trochu. Já zase vidím někoho, kdo bude, ale tak já se do toho zainvestuju, není to potřeba a to samý nějaké jako vody z ledovců a takhle. Zní to krásně, super, bude to kvalitní voda? Bude, ale podpoří to vaše zdraví? Ne, protože máš stejně kvalitní vodu jakoby ze svého kohoutku, takže tyhle různé věci nejsou potřeba řešit. Co se týče perlivé vody, tak perlivá voda, tak já vlastně mám takový příběh, kdy já když jsem začínal takhle svou jako nutriční kariéru, řekněme, tak jsem furt byl vlastně na vysoké škole, studoval jsem magistra nutričního terapeuta a měl jsem klientku, která mi vlastně se ptá, a co ta jako perlivá voda, já bych ji neměla pít, že ne? A já jsem byl jako zaskočený, že jsem si vlastně říkal, já vlastně jako, nevím, pevně mi to řekla tak jako, že to ví, že by ji neměla pít, jenom ode mě chtěla vědět ten důvod. A já jsem byl, ale já si myslím, že jako
nevím důvod, proč by jako byla problematická, ale řekl jsem si, hejte, já se radši zeptám, protože jsem byl prostě jako vystresovaný z každého nového klienta, jako jestli dokážu předat takový znalosti, jaký on jako očekává za těch 500, kterým jako zaplatil. To byly časy. A tak. A šel jsem vlastně za profesorem fyziologie, který nám přednášel o pitném režimu, tady jsem věděl jako, hele, prostě ten se tomu věnuje celý život, tak ten mi to jako řekne. A on vlastně se mnou debatoval a došli jsme k tomu, že přesně ta perlivá voda je úplně OK. Že vlastně tam není důvod, proč by perlivá voda byla z nějakého důvodu špatná. Že máme nějaké kontraindikace, ty zmíním, kdy vlastně tu perlivou vodu nepít, ale pokud někomu vyhovuje perlivá voda a díky tomu si ji vypije více a bude se dostatečně hydratovat, tak je to jedině super. Ale... Tak právě ono, že ona, ta perlivá voda, ti díky těm bublinkám uhasí tu žízeň dřív, takže ty většinou nemáš tendenci vypít té perlivé vody tolik. Právě, takže tam nám jde hlavně jakoby jenom o tom myslet na to, že to dostatečné množství vody, který jsme zmiňovali, ty jednotlivé čísla, tak furt platí. Ať pijete klasickou vodu nebo perlivou vodu, ale bát se perlivé vody, že by vám to zdravotně nějakým způsobem škodilo a že protože já znám třeba moje prarodiče, tak ty pijou jenom perlovou vodu. A že vlastně klasická voda... Moji rodiče taky to mají rádi, no. A já to mám zase naopak. Jakoby já, když mi přinesou jako omylem perlivou vodu, tak já jsem jako... Odchádzám. Ale mě to fakt nedělá dobře, protože taková zajímavost o mě, já neumím krkat. Jakože fakt jsem si za celý život nekrk. Prostě nemám ten reflex, takže mě ty bublinkatý jako nápoje úplně nedělají dobře. Což jen se v tomhle podcastu nedozvíte. No a takže co se týče tohodle, tak ta perlivá voda může být úplně OK, jenom mysle přesně na to, že vás to může vám tu žízeň uhasit více, ale pro vás furt bude platit, že máte to vypít dostatečně. A ty kontraindikace jsou, tak třeba u refluxu se to vlastně nedoporučuje, protože to může drážit, anebo když má někdo nějaké žaludeční vředy. Souhlasím. Takže to jsou vlastně nějaký stavy, kdy ta perlová voda není vhodná, ale pro běžného zdravého člověka to bude úplně OK. Souhlasím. K tomu pitnému režimu já bych chtěla zmínit ještě zelený čaje a kafíčka, protože takový mýtus, se kterým jako hodně chodí lidi na konzultaci, tak jsou jako, že já se jich přesně taky ptám na ten pitný režim a oni jsou, já piju tu kafe, takže to jde jako do mínusu. A já, do jakého mínusu prostě? A oni, že jako to, co vypiju jako v kafe, tak se odečítá z toho pitného režimu. A ono, jak ten zelený čaj, tak ta káva obsahují kofein, což je vlastně to, co by teoreticky mělo jít do toho mínusu. Nicméně studie, která poukazovala přesně na to, že káva dehydratuje a kofein dehydratuje a tak dále, tak je za prvý strašně stará a ten design je úplně jako dementní s proměnutím, že oni vzali prostě haldu lidí, který v životě neměli kafe nebo jako nebyli na ten kofein zvyklí a teď jim dali nějakou jako úplně enormní dávku a koukali, co se stane. Tak jasně, v tuhle tu chvíli jako měl ten kofein ty močopudný účinky. Každopádně u člověka, který je zvyklý to kafe pít, nepředávkovává se kofeinem, nebo platí to i pro ten zelený čaj, tak vlastně jak to kafe, tak ten zelený čaj má úplně stejný hydratační vlastnosti jako klasická voda. Nebrala bych to jako základ pitného režimu, že jsme tady řekli třeba, že máte vypít 2,5 litru, 3 litry denně a vy jste jako, tak ten batch prosím do 3 litrů. Tak takhle by to asi jako nemělo úplně vypadat, ale není to jako, že byste museli nutně na jedno kafe vypít sklenici vody, jako udělat to můžete, rozhodně vám to jako neuškodí, ale nedehydratuje vás to, pokud třeba máte na sobě jako pocit, že to cítíte. Protože měla jsem takhle klienty, kteří mi říkali, hele, já si nemůžu dát prostě kafe před závodem, protože já pak chodím furt čůrat. OK, může to být nějaká individuální odchylka, pokud to cítíte, tak to prostě nedělejte, ale pro běžného člověka ani kafe, ani čaj prostě nepůjde do mínusu. Super. Co já bych tady chtěl ještě zmínit, co obzvláště v těchto vedrech bývá velmi časté, já ti tady podám zatím vodu, ať si můžeš dolít a nejsi dehydratovaná. Tak si můžete všimnout, že my v naší vodě nemáme citron. A děkuju. Jsi se přidala. Ne, to je v pořádku. Já už... Tam do toho plivnu příště. Já už mám dost.
Nicméně, co se týče vody s citronem, tak tam je vlastně problém ten, že ona je dobrá, což je super, může podporovat vlastně chuť nějaký jako té vody, vy pak můžete vypít více a to je rozhodně benefitující. Avšak nemilé je, že nám snižuje pH té vody. A nám se pH v ústech snižuje klasicky, když něco sníme, což je normální, je to v pořádku. Avšak naše zuby nemají rádi nízké pH v našich ústech. Bakterky mají rády nízké pH v ústech. Přesně, protože se tam najednou zvyšuje riziko toho, že se nám sníží vlastně ta naše sklovina bude změklejší a ty bakterky se tam postupně jako budou mít větší tendenci dostat do nějaké jako komůrky a tam začít vlastně růst a udělat nějaký ten zubní kas. Hodně zjednodušeně řečeno. A právě ve chvíli, kdy byste popíjeli tu vodu s citronem každý 20-30 minut, že si fakt budete jako srkat a budete si říkat, hele, já dodržuju ten pitný režim, tak přesně to pH v ústech, tak se nám třeba do nějakých 30 minut po tom jídle nebo po nějakém tom kyselém drinku vrátí zpátky do normy. Avšak pokud vy si každých 20 minut srknete, tak ta pusa bude jako, hej, jako o co ti jde, kávo, protože se to začne vracet už do normy, ty zoubky budou jako, zase budeme chráněný a vy jste srk a jdou tak jako lehce. A takže my vždycky říkáme, hele, voda s citronem je v pohodě, ale má nějaký pravidla. Takže ve chvíli, kdy já si tu vodu s citronem budu chtít dát, tak si ji dám buď to k tomu jídlu, a kdy se mi stejně sníží pH, a nebo se pořádně napiju jednou, ale neusrkávám. Takže když já budu mít, vím, že OK, teďka jsem žíznivej, klasická voda mi nechutná, mám rád tu vodu s citronem, tak si prostě vypít půl litr najednou a ne si ten půl litr rozdám prostě na celou jako hodinu a půl. K tomu citronu, tak pokud byste sem chtěli dávat citrony, tak dám dávat biocitrony. Ano. Protože my vlastně víme, že obecně u ovoce nebo zeleniny, kde víme, že ta kůrka se loupe, tak o to silnější třeba ty pesticidy se můžou používat, protože se nepočítá s tím, že vy tu kůrku budete jíst. Avšak pokud vy si vlastně koupíte ten klasický citron, tak je velká šance, že tam byly použity ty silné pesticidy, zatímco u toho biocitronu, tak tam se s tím počítá a má to prostě jasně daný limity legislativou, co se smí a nesmí používat. Tak by se vám to tak hezky jako máčilo v té vaší vodě. To tam prostě vylouhujete hezky. Přesně. A proto ji třeba doporučujeme, když jste někde v restauraci, tak si dát vodu bez citronu, protože jo, věřím, že nějaké jako ultra drahá restaurace nebo kavárna tam třeba použijou biocitrony, ale obvykle spíš jako koupí ty nějaký citrony, které jsou jako levnější a ty vám dají do té vody. A co takový mojito teprve. Přesně. Takže mysle na tohleto, ale zároveň, pokud vy si objednáte jednou za čas mojito a tam budete mít nějaký citron, tak vás to zase jako nezabije. Je to jako v pohodě, ale pro nějakou jako pravidelnou konzumaci to není úplně to nejlepší. A ještě takový jako poslední typy, co nesnižuje pH vody, ale může tu vodu nějakým způsobem ochudit, tak je třeba máta nebo okurka. Takže si tam klidně jakoby tu vodu udělat s tímhletím, tak najednou můžete zjistit, že ta voda je najednou jako parádní a chutná mi a proč toho vlastně jakoby nevyužít. A pojďme ještě udělat odbočku, Davide, to taky bylo téma, který jsem slíbila tobě. A co nějaký letní limonády? A nějaké domácí limonády, alkohol, prostě taková ta letní klasika. Yes. Takže, co se týče, tak já možná rozeberu ten alkohol prvé, když jsme tam skočili na to mojito. Tak obecně, pokud vlastně vás čeká jakákoliv party nebo pijete hodně jako alkoholu, tak alkohol funguje v těle velmi zajímavě. Jedna z nich je, což nutně nebude souviset s pitným režimem, ale proč nám je vlastně druhý den blbě, je, že z alkoholu se v našem těle stává acetyldehyд. A my máme v játrech látku, která se vyplaví, která se jmenuje glutation a ten acetyldehyд přemění na bezpečný acetát. Ten acetyldehyд sám o sobě je 20krát toxičtější než ten alkohol, takže to fakt jako to nám může udělat velmi špatně. Problém je, že toho glutationu, té bezpečné látky, která to přemění na ten acetát, nemáme neomezené množství. Takže vy, když vlastně vypijete nadměrné množství alkoholu, tak se vám prostě nepřemění a je vám blbě. Což máte tu opici, bolí vás hlava a tak dále. A to je jeden vlastně aspekt, jak ten alkohol funguje. Druhý aspekt, jak nám to možná mohlo dojít, to tělo ten alkohol vnímá jako toxickou látku.
který se prostě musí zbavit. Jak jsme si řekli, je to jako ultra toxický, tělo to nemá rádo a tím pádem ono začne hodně vylučovat, lidé začnou hodně vylučovat a proto i třeba lidi, když pijou i hodně piva nebo hodně toho alkoholu, tak hodně chodí na ten záchod. No ono to je hlavně kvůli tomu, že on ti vypíná ten ADH, že jo, ten protičurací hormon. Hodně chodí na ten záchod, čím se nám ztrácí voda v těle a to tělo někde tu vodu začne jakoby brát. A mozek může být vlastně jedna z těch jako částí, ze kterých on začne tahat tu vodu. A ten mozek se nám hodně zjednodušeně začne stvrkávat. Což může být vlastně Jsou lidi, kteří ho mají takhle stvrklý 24/7. Což může být přesně jeden jakoby z důvodů, proč nás taky druhý den bolí hlava. Máme tam hodně toho acetyldehydu, máme stvrklý mozek, prostě jako alkohol nám udělal pěkně jako zle. A právě se doporučuje, když už jste se vybrali takhle jako radostně popíjet alkohol, tak k tomu pít i dostatečné množství vody. Protože je tam určitá šance, že aspoň jeden, furt to bude mít jako negativní vliv na naše zdraví jako ze spousty důvodů, ale aspoň ten jeden aspekt, té dehydratace, která k tomu hodně je, tak to může pomoct. Takže popíjet vodu při všech drincích. Na jeden drink, 1 sklenici vody, hotovo. Přesně. Potom, než jdete spát, tak vypít hodně vody a potom, co ráno vstanete, tak taky vypít hodně vody a pít celý ten den potom hodně vody. Potom k alkoholu, tak jsme natočili celý díl, jak to dělat jako správně, že máte jíst bílkoviny a tak dále. Tady to si případně můžete pustit náživo alkoholu a takhle v tom pitném režimu, tak fakt ten pít tomu dostatečné množství vody vám může ty dopady extrémně zlepšit. Mně tady ještě napadla jedna taková věc, že pokud byste, nedej bože, jako měli nějaké aj zažívací potíže po tom alkoholu, tak naopak tady můžou být fajn i ty elektrolyty za mě. Přesně, a super. Případně super elektrolytový nápoj, který můžete vzít i na to kolo, je kulíšek vážení, takže kulíšek jako vlastně super jonťák, levnější než elektrolyty, je dostupný všude. Takže to jsem tady chtěla hodit ještě ten jako jeden tip. A co podle mě tady musí zaznít, je to, že pivo není nejlepší jonťák. To je, pane bože, mě se na to lidi pořád ptají a já vlastně bych to ráda tím ukončila, že jako ne, prostě není. Tak už se na to neptejte jako, prostě. Protože ono strašně moc jako lidí vyjede na to elektrokolo a u prvního stánku jsou jako, že tak teď musím doplnit ty jonty, prostě dejte sem ten nejlepší jonťák. Jedna věc je, že tam je prostě ten alkohol. Jo, to jsme si tady na to odpověděli, že už ten alkohol sám o sobě dehydratuje, což je úplně jako jonťákový peklo, že to vlastně nesplňuje jako ty hydratační parametry. Druhá věc je, že to, co my nejvíc ztrácíme potom, je právě ten sodík. V pivu není sodík. Jo, je to naprostý minimum. Jako, o čem bych byla ochotná se bavit, by bylo to, pokud byste si dali nealko pivo, klidně jako ochucený a hodně si ho osolili. Jsem ochotná pak se bavit o tom, že je pivo jako dobrý jonťák, ale zvažte sami, jak moc vám to bude šmakovat. V opačném případě ne, pivo není nejlepší jonťák. Tečka. A přesně, a oni tyhle studie, že existují, jakože kdy reálně jako by se vzalo to nealko pivo a osolilo se a přesně v těch studiích bylo jako, že hele, jo, lépe to hydratuje, protože jsme tam přidali to jako složku, která tam chyběla, ale prostě nikomu to pivo nechutnalo. Takže proč si prostě nedat nějaký jako jonťák, který bude víc debil a dá svou příchuť a bude mi to chutnat a proč jako nutně být jako ne, tak já si jako ten zdám jako nealko pivo a osolím si ho a nebude mi to chutnat, ale dal jsem ho tam. Takže to je takhle. A co se týče vlastně různých těch limonád a tak, důvod, proč to není jako dobrý pít jako dlouhodobě, tak je za první nějaká kalorická hodnota. Určitě. Kdy pít tekutý kalorie je to nejjednodušší, jak si zvýšit svůj kalorický příjem a zvýšit si nějakým způsobem riziko nadváhy, obezity a dalších onemocnění. Pokud jste velký sportovec, tak pravděpodobně to nebude váš jako problém, že prostě to usportujete, ale furt to bude mít negativní vliv na naše zuby. Takže pokud já jsem zvyklý pít vlastně, a ještě jsem sportovec, takže jakoby mám velký výdej, hodně piju, hodně se potím, tak je taky velká šance, že já vlastně tím, že budu si snižovat to pH, budu tam dávat ty cukříky, tak pokud mám ještě nějakou predispozici k zubním kazům,
tak fakt si ten chrup může jako velmi zničit. A my máme spoustu kamarádů zubařů a víme, že ty zuby jsou drahý, takže se to úplně jako nevyplatí. A třeba i co se týče různých džusů, tak taky vždycky říkáme, že oni jsou v našich hlavách nějakým způsobem, protože si pamatujeme tu reklamu, jak tam měl ten pán tu kupu těch pomerančů. Jo, a všichni se usmívají hlavně. Přesně, že se usmívají a on tam pak dá tu sklenici toho džusu a ono se to jako vyrovnalo, že je to vlastně jako na stejno, což ta reklama nutně neříkala, ale vlastně jakoby byste to senzoricky jako pochopili. Aha, takže já nemusím jíst tolik pomerančů, mně stačí, když vypiju jednu sklenici džusu. A my, když se koukneme na to, jak se ten džus vyrábí, hodně zrychleně a zjednodušeně, tak se v Brazílii natrají pomeranče, ty se vlastně... Máš brazilský pomeranč. No vlastně, jen to nejlepší. A tam se vlastně odšťavněj, zakoncentrují, zamrazej, přiveze se to vlastně k nám a tady se to rozmrazí, napustí se tam tolik vody vlastně, aby to dávalo třeba těch 100% jakoby toho džusu, nedá se tam víc vody, nedá se tam méně vody, dá se tam přesně tolik, kolik se odpařilo předtím a začne se to dávat do nějakých těch kartonů. A aby to vypadalo, že to má nějaký ty vitamíny, protože po takovýhle jako cestě už to žádný skoro vitamin nemá, tak se tam začne fortifikovat vitamin C. Aby byste si potom jako mohli na ten karton napsat, hele, tady to je jako zdroj vitamínu C, tady tam přidáte takhle vitamin C, zandáte to a pak přesně jde nějaká jakoby maminka, která chce pro ty svoje děti to nejlepší a říká si, tyjo, ten je pomerančový džusík a je tam vitamin C, tyjo, to je úplně super a ten vitamin C tam není jako přirozeně z toho pomeranče, ale je tam přidaný jenom, aby to byl marketingově jako zajímavý. Takže pokud už bych šel do nějakého džusu, tak bych se ho radši odšťavnil sám, udělal bych si klidně jako z více ovoce, tak si kolikrát do někoho, kdo nemá rád vůbec jako zeleninu ovoce, tak do něj můžete dostat aspoň nějaké ty vitamínky, minerální látky, ale není to něco, co my jsme úplně nutně doporučovali, pokud tu někoho nutně neřešíme, že má ultra nízký příjem a nemá chuť k jídlu, tam to třeba může dávat smysl, ale jinak co se týče vlákniny, zdraví, sytivosti, to vlastně vůbec nedává smysl. Super. Já bych to zakončila asi takovými 3 tipy, co doporučuji svým klientům pro zlepšení toho pitného režimu. První, co jim doporučuji, je každý ráno vypít ten půl litr vody, ale ideálně si ho připravit ještě večer předtím, než jdu spát, protože ráno po 8 hodinách spánku logicky to tělo je dehydratovaný. Jo, 8 hodin jste nepili, má žízeň, ale my, jak jsme častokrát takový jako připitomnělí po ránu, tak si to neuvědomíme, že máme žízeň. Ale on, když ten půl litřík tam je napuštěný, tak ho většinou, než odejdeme třeba do té práce, do školy, tak ho prostě vypijem. A je to půl litřík k dobru, to se počítá. Druhý tip je, že furt u sebe mít velkou láhev nebo velkou sklenici s vodou, ideálně zase ten půl litr nebo karafu nebo něco takového, protože ono, když si někam postavíte prostě tady tu parádu, co máme my tady na stole a řeknete si jako, já si to dojdu dotočit a ještě budu mít nějaký kroky navíc, nikdy si to nedojdete dotočit. My jsme prostě líným bobky a radši si tady budeme syslit takhle prostě 2 ml, abychom nemuseli zvednout ten zadek, ale když to budete mít furt při ruce, na očích, je velká pravděpodobnost, že budete víc pít. Třetí věc je, že když už budete pít, tak si vždycky dejte 5 až 6 doušků. Protože my máme zase tendenci udělat, že máme prostě žízeň a uděláme takový to a dobrý. A to tělo je jako, že prosím, vyslalo jsem nějaký signál žízně a možná jsem si představovalo trošku něco lepšího, než jako... Tak si prostě dejte pravidlo, že když už budete pít, tak fakt dáte těch 5 až 6 doušků, vás to časově nijak neomezí v životě a s tou hydratací to může neuvěřitelně pomoct. Super, super. A já tady k tomu jenom ještě dodám, že když je někdo při penězích a má tam ten problém, tak existují dneska uši chytré láhve, které vám vlastně začnou blikat a říkají, hele, jako my víme, že si nás napustil a furt jsme jako plný a ty si nějakou dobu už jako nepil. Takže do toho člověk může zainvestovat, nebo jsou i různé aplikace. Takže, což je jako levnější varianta. Takže pokud by někdo ty peníze měl, vidět, že s tím má problém, tak to se může ultra pomoct. A my hlavně vidíme, že tam jde o ten návyk. Že ve chvíli, kdy já nejsem zvyklý pít, tak to tělo se na to nějakým způsobem navykne a neznamená to, že mu je dobře. Ale ve chvíli, kdy my to tělo rozpijeme, tak já sám u svých klientů vidím,
že oni najednou už to mají přirozený. Že si vytvoří ty návyky, najednou se rozpijou a najednou přesně cítí tu žízeň v průběhu dne, což dřív necítili. Takže tam to je hodně o tom se snažit, fakt jakoby to řešit, dá si to jako teďka úkol, který já budu další 2 měsíce řešit, aby těch 2 měsíců se mi to může ten problém vyřešit ideálně jednou provždy. Pak samozřejmě seniori mají problémy a takhle, ale obvykle to je o tom jako fakt to 2 měsíce hecnout a kolikrát se to může vyřešit velmi pěkně. Tím pádem pojďme se rozpít. Pojďme se rozpít. My doufáme, že se vám dnešní díl podcastu líbil. My jsme jako na trní, jestli vlastně video je v pohodě, jestli zvuk je v pohodě a schválně nám napište dolů do komentářů, jestli se vám naše nové studio líbí. Nej to naše studio, jsme tady hosti a budeme sem docházet, pokud se vám to bude líbit nadále. A pokud by vás zajímalo nějaký další kontakt na našem Hero, máme bonusové díly, kde rozebíráme vaše dotazy, takže ten nutriční Hero. A jinak takhle asi všechno. No tak jo. Kupujte naši knihu. Kupujte naši knihu a my vám moc děkujeme. Mějte se úplně fanfárově. Jo, mějte se krásně. Tak jo, čau. Ahoj. Takže, dobrý den, mám dotaz na grilování, konkrétně na hygienu. Byl jsem na rodinném grilování u své nové partnerky a zhruba jsem zjistil, že partnerky tatínek nadal ugrilované maso na stejný talířek, z kterého vyndal pár minut předtím maso syrové. Tak jo, já jdu na další dotaz. Ahoj, moc díky za všechny vaše díly, vždycky se je pouštím při cestě do práce. Chtěla bych se zeptat na čekankový syrup. Když s ním člověk peče, zůstává v něm pořád ten inulin a další benefity, nebo se vysokou teplotou zničí a je to pak v podstatě stejné jako pec s obyčejným cukrem? Ahoj, díky za super podcast. Mám dotaz k tataráku. Je to opravdu tak rizikové jídlo, jak se často říká? Nebo když je maso kvalitní a dobře připravené, je to riziko vlastně docela malé? Zajímalo by mě, jak to vidíte vy.